Doufám si říct, že největší firmou co do obratu v Moravských Budějovicích určitě jsme. Já osobně jsem si v podobě současného podniku svoje vize splnil. Nejšťastnější jsem, když vidím jiskry nadšení v očích mých spolupracovníků. Nedávám si žádné mety o tom, kolik hektarů nebo kolik krav, prasat a tak dále je cíl. Nicméně věřím tomu a doufám, že to, co dnes obhospodařujeme, není to finále a že se třeba snad ještě zvětšíme. Já ve Znovínu působím 21 roku. Jsem najdel sloužící předseda dozorčí rady z Novinu, z Nojmo. Já bych chtěl teď vzdát hold největšímu vynálezu v dějinách Moravských Budějovic. Bylo to v roce 1912, kdy byl kovářem Josefem Fabešem patentován stroj, který se rozšířil do celého světa. Ten stroj se jmenoval vyorávač brambor, někde zvaný moták, někde čert. Tak bych poprosil paní Ludmilu Pavlovou, která se narodila také v roce 1912, tak aby nám ho odhalila, který vyrobil rodák z Litohoře, obrovský pomocník pro zemědělce. Tak já si dám pohárek, pojdu do kamery, jo? Než žije pán ředitel, paní ředitelová, než žijou všetci náměstí, obchodní ředitelé, manažerové, než žije ten, co mě dneska bude dávat výplatu, zkrátka šetří. Přátelé, na vaše zdraví. Strýcu, pohlídaj mi to, pohlídaj mi to. Až hodí tábora, zrudne tvůj vlas. Cigánko, že měl jsem tě rád, tu lásku ti nikdo víc. Uj, táta, to je žena. No, super.
Těžko se v této dynamické době modeluje bližší a už vůbec ne vzdálená budoucnost. Ale jedno zůstává za všech okolností již 20 let platné. A to je krédo naší společnosti, vždy spokojený zákazník.